naladili a já vás vítám na dalším pokojném setkání. Jsem rád, že zase nejsme v přesile, že je vás víc o dva lidi, možná o tři. A já bych vám rád představil mé dnešní hosty. Jsou jimi Petr Galus, evangelický farář. Děkuji. A Jan Hanák, katolický kněz, tak. A taky farář. Mně teďka spadl takový trošičku kámen ze srdce, protože já vždycky v tom mám tak trošku zmatky, ale kluci už mi to několikrát vysvětlovali, jak to je. A oni nám to vysvětlí ještě jednou potom. A já bych je teď poprosil, aby mi řekli, aby nám řekli tady jejich životní příběh, jak se dostali k tomu, co dělají, jak se dostali k tomu, že dneska jsou tady, to vám řeknu já, to jsem jim zavolal. A řeknu vám taky, jak jsem je poznal. Peťu Galuse jsem poznal na svatbě mého kamaráda, který říkal, že přijde, je tady. Ano, prezence hotová. Výborně. Takže na svatbě tady toho mého kamaráda, který si bral mou kamarádku. Tak jsem poznal Petra, který jim dělal svatební řeč, dá se to takto říct? Dá se to takto říct, ano. A bylo to vynikající, já jsem úplně měl chuť jako o přídavek, já jsem chtěl, aby prostě to pokračovalo dál, protože to bylo tak zajímavý, že jsem si říkal, to je výborný, jako to bych poslouchal třeba 2 hodiny v kuse. Takhle jsem poznal Petra a Honzu jsem poznal osobně až po telefonickém domluvení se v mé oblíbené kavárně Jedna báseň, skrytá reklama, to pak vyškrtnem. Kdybyste chtěli, je to moc příjemná restaurace. Jedna báseň. A toho mi doporučil tady můj herecký kolega, který přišel taky a já ho se tady vítám. Pana Valůška z Hadivadla, slavná herecká hvězda. A ten Honza oddával právě tady Jiříka. Taky chtěl, aby to... No a já poprosím teda teďka Petra, jestli by nám pověděl nějaký svůj teda ten životní příběh, jak se dostal k tomu, co dělá, co tě ovlivnilo, kdybys měl říct, že je tady voda. Je to Rajec, další skrytá reklama. Není to sponzor. Koukám, že bychom si mohli otevřít ekumenickou svatební agenturu, ne? No, to až potom, když tak. Na co narážíš? My si tady budeme takhle půjčovat mikrofony, jo? Takže kdybyste někoho neslyšeli, tak zařvěte na hlas. Můžem. No, on ten můj příběh je takový poměrně nudný, nezáživný, obyčejný, tradiční, bez nějakého velkého hledání, bez nějakých krizí, nouzí, propadů, výšin. Já jsem z tradičně evangelické rodiny, dědeček farář, teta farářka, dědeček takový dost přísný, reformovaný farář, takový ten celkem typický. A ten si přál, abych někdo z jeho vnoučat, třeba já, byl taky farářem. No to v žádném případě, já jsem chtěl být slavným tenistou, jenomže jak vidíte, tak Davis Cup vyhrál někdo jiný, já ne. No, chtěl jsem být vším možným, až jsem přece jenom potom časem poznal i jiný faráře a zjistil, že přece jenom ten farář má co říct, co ta farářina se dá dělat. Ještě přece jenom trošku jinak, než to dělal můj děda, ale já jsem ho měl strašně rád a dělili nás 2 generace, tak možná proto ty rozdíly. A tak jsem se rozhodl někdy na gymplu ve třeťáku, že si podám jenom jednu přihlášku na vysokou a šel jsem na Evangelickou teologickou fakultu v Praze. Tam jsem pár let zůstal a přes nějaký ty diplomky a disertace jsem se dostal až na vikaria do Českých Budějovic. Tam jsem strávil příjemný rok pod vedením jednoho staršího zkušeného pana faráře, který mi rád spoustu z toho, co dělal, předal, abych to teďka dělal chvíli já. A 6. rokem jsem teďka v Sázavě u Žďáru, kde mám svůj vlastní sbor. A tam děláme tak, jako, co mě napadne. Já bych se zeptal, jak to funguje na takové vysoké škole teologické?
Úplně stejně jako na kterékoliv jiné. Přednášky, semináře, zápočty, a zkoušky. Samozřejmě. Taky. No Můžu doporučit taky jednu kavárnu, přímo v budově Evangelické teologické fakulty v Praze, kavárna Maraton. Těžko byste hledali větší pařany než zrovna tam. Já ti děkuju za úvod krásnej příběhové a teď poprosím Honzu o to též, aby jsme se s ním taky trošku seznámili. Já jsem studoval v Olomouci, když to vezmu z druhé strany teda, a tam to bylo naprosto zjevné pro všechny, kdo v té době byli na univerzitě, že větší pařmeni než teologové byli jenom doktoři už. O nich je to známo a žádná akademie muzických umění tam není, tak možná, že by to tak bylo. Já jsem taky vlastně z tradiční katolické rodiny, můj děda ani otec farář nebyl. Když by to byla dobrá tradice. Jsem po... Mně to taky dochází. Já si tady sedím na drátek. Jsem pokřtěný zhruba tak 20 dní po narození. Naši prošli všemi možnými svátostmi a všechno možné. Tatínek ministroval do 18. Ovšem nic z toho nezaručilo, že jsem měl pořádnou výchovu jako křesťanskou, tudíž tak ve svých asi tak 15-16 letech, kdy došlo k 17. listopadu roku 89, jsem o Bohu nevěděl prakticky nic a vášnivě jsem se hádal se svou kamarádkou a spolužačkou na gymplu, katoličkou, o tom šestémním stvoření a o dinosaurech a takové hovadiny, jo, s kterýma dneska já musím se taky dostávat dost často do konfliktu nebo do nějakého debaty, dialogu, ale to myslím, že Petr ví taky a Petr druhý taky a mnozí z vás. K tomu se dostaneme určitě. Ano, k tomu se dostaneme. To znamená, pro mě to bylo tak jako, že tradiční, ale zároveň ne, až moc tradiční, řekl bych, jo. A pro mě je to překvapivé možná, ale takový zvrat nastal právě v té době listopadu 89, protože tehdy jsem jako kluk v podstatě pochopil, že se lidi dokážou mít i rádi, že dokážou si i pomoct, což do té doby bylo nevídané. Do dneška si pamatuju na jednu situaci, kdy se rozcházela demonstrace na Svobodáku, ještě v těch prvních třech dnech, kdy to bylo zajímavé, tak komu si spadla peněženka na zem a šest lidí se sehlo, aby ji zvedlo, ale aby ji podalo tomu, komu patří. Což potom, asi tak týden poté, už bylo taky nevídané, ale v tom týdnu to fungovalo. A to byl nádherný, zajímavý pocit, který jsem se nevěděl moc rady. A teď přeskočím. Asi tak rok poté jsme taky ze spolužáky z Gimplu jsme se rozhodli, protože zrovna dávali tehdy v Brně v Jaltě pasáži, jo, to jsem neřekl, já jsem Brňák původem, tak dávali jeden film, který se jmenoval Ježíš. Možná ho znáte, protože on se furt jakoby propaguje, zejména některými. A je to film, který je úplně příšerný. Je z uměleckého hlediska, filmařského hlediska je hrozný. Je to doslovná interpretace evangelních textů sandálovou formou. Jo. Je příšerný. Ale my jsme se tehdy dohodli, že do toho kina půjdeme, abychom se aspoň teda něco dozvěděli o těch základech naší kultury. No jo, domluvilo se nás asi 15, ale došli jsme tam dva a o tom druhém jsem věděl, že je... No, chtěl jsem říct prachsprostý katolík, ale viděl jsem to o něm a říkal jsem si, co z toho bude. A můžu vám říct, že se stala velice zázračná věc, protože navzdory tomu, že ten film byl hrozný, a to si myslím dodnes, tak já jsem do toho kina vešel jako velmi skeptický člověk a vyšel jsem jako křesťan. Tak si říkám, jestli zafungoval jenom jednou takhle, tak asi měl nějaký smysl, i když je hrozný. Jo. A pak už to šlo ráz na ráz a bylo mi naprosto jasný, je mi 16 nebo 17. době už, jsem křesťan, to je tak asi tak měsícem se modlil o to, abych měl tu víru, protože to tam bylo v tom evangeliu, nebo v tom filmu, že máme prosit, abychom dostali dar víry, tak já jsem prosil o to, aby dostal dar víry a furt jsem si říkal, jak to poznám, až ho dostanu, než mi asi po měsíci došlo, že když se modlím a prosím, tak už ho asi mám. A ve stejné době jsem si říkal, tak jako co dělat maximálně, než to, tak já jsem katolík, jsem pokřtěný katolík, tak já musím být kněz, to je jediná možnost, co můžu dělat. Musí to být prostě radikální, ne? A tohle to napadne ohromnou spoustu lidí, teda v naší církvi akorát mužů, ale žen napadne třeba, ženy napadne něco jiného, ale každopádně spoustu lidí to opustí a je to správně, ale mě to neopustilo. V tomto je to velmi prosté.
A to je všechno. Já se zrovna chci zeptat, jestli byste nám vysvětlili, jaký teda je ten rozdíl mezi tím katolickým a evangelickým, mezi tím odvětvím, abych tak řekl. Odvětvím, Petře, to je na tebe. Pěkně děkuju teda. Pak bude dinosaurus. Pak bude dinosaurus, dobrý, tak já to dám Honzovi, dinosaura dám Honzovi. Jaký je rozdíl mezi evangelíkama a katolíkama? Tak většinou se říká, že ten základní rozdíl, že evangelíci se žení. Ale to je takový jako pidi rozdíl, který vyplynul z tradice. Rozdíl je rozdílná historie, rozdílná ty, tradice. Ty jsi ženatý vlastně. Já jsem ženatý, no. A Honza není. Honza drží celibát. A nemám ani farní hospody. A to já bych někdy zrovna uvítal, ale no to jedno, ne. No takže těch rozdílů se nabalilo za tu dobu strašně moc. Prostě evangelíci vznikli, protože nechtěli být katolíci v tom 16. století. Proč nechtěli být katolíci? Co jim na těch katolíkách vadilo? No jo, tam je základní problém v tom, že tehdejší katolík a dnešní katolík je dost velký rozdíl. Jo? Takže jako slejvat to dohromady by byla velká chyba, to bych právě nechtěl, ale tak já myslím, že to, co tehdy vadilo na té etablované jediné církvi, je poměrně známá věc, že jo? Byly to takový dost očividný, do očí bíjící věci, jako byly odpustky, majetky a... Ještě mocenský jako... Do značné míry, no, do značné míry mocenské věci, o teologické věci zase tak moc nešlo. Já myslím, že tam by se, vyjma asi otázky papežství, by se spousta farářů protestantských a katolických dost zhodla. A ono taky, když opadly vášně, promiň, hned ti to předám, ono taky hned, když potom opadly vášně, tak to bylo tak, že se evangeličtí a katoličtí faráři zastupovali i v našich zemích. Jo. Že byl nedostatek jedněch, tak tam přišli ty druzí a... Jo, mám konkrétní příklady. To mě teda opravdu velmi zajímá. Já bych jenom řekl, naprosto souhlasím, to je jasné. Já myslím, že i to téma teologické, jakoby papežství bylo spíš, vycházelo z toho, že to bylo samozřejmě v té době téma mocenské, být papež, nebo uplatňovat moc nějakým způsobem. Ale já nechci zase odsuzovat tu dobu, protože tam byla spousta výborných lidí, jo? Ale je pravda, že taky zjednodušeně řečeno, když Martin Luther obrazně řečeno přibíjel své teze na vrata Wittenbergské katedrály a bylo to velice vzrušené a on nějakým způsobem, a nejenom on samozřejmě stavěl jako to téma těch nepravostí, které se církvi děli, tak tehdejší papež, například Lev X., ten se mnohem více zajímal tím, co se děje před Alpami, hrami a operami, a nevím čím, no, operami ještě ne v té době, a různými věcmi. A absolutně ho nezajímalo, co se děje jinde. Jo. A to si myslím, že byl jako dost zásadní problém. A myslím si, že ani Martin Luther nebyl z těch, který chtěl opouštět církev. On chtěl reformovat. Akorát, že v okamžiku, kdy vám přijde, že už není jak reformovat, tak je to logická, podle mého názoru, jako reakce, prostě zkusit to jinak odinut. Jo. Tak to je můj takový příspěvek k tomu, si můžu. Tak pojďme k těm dinosaurům teda. Co teda bylo dříve, že? To tady můj kolega Jirka zná, vejce nebo ta slepice. Jak to teda vlastně, jak vy se na to díváte, na tady tenhle evoluční vývoj? Zdali vůbec ten Darwinův, anebo biblický, nebo nějaký nový? Tak teď už se dostáváme jako k něčemu, co máme opravdu hodně společné, myslím. No určitě. To je křesťani, že? Já nejsem biolog, ale znám jednoho spíš dobrého popularizátora toho vztahu biologie, nebo respektive exaktní vědy, biologie a víry, teologie, a to je Marek Orkovácha, který je molekulární biolog a kněz. A on říká, že si představuje, že těch 6 dní stvoření, jak je to popsáno v Biblii, že těch 6 dní stvoření ještě neskončilo, že neustále probíhají. Samozřejmě, říká, že samozřejmě, že každý přemýšlivý člověk a samozřejmě, že každý přemýšlivý křesťan je pochopitelně nemůže zpochybňovat evoluci, je evolucionista, samozřejmě, jak jinak. Jo, já to beru tak, že to není, jako ty dva texty, řekněme, se zabývají stejným tématem, ale úplně odinut. Jo. Biblických 6 dní stvoření samozřejmě nemluví o tom, jak se věci staly, ale že
co se stalo a proč se to stalo, jaký to má smysl. Je to otázka filozofická. Když postavíte filozofa a biologa vedle sebe, respektive proti sobě, tak si roztrhají argumenty vzájemně, ale to je špatně. Jo? Protože oni mluví různým jazykem. A to je jakoby dost důležitý. Jo? Není možné to stavit proti sobě. Jenom se vzpomínám, jak jsme o tom točili takový seriál s Orkem o tomto tématu. A on nám tehdy pozval slovenského biologa a filozofa Antona Markuše, jako nějak se jmenoval, tak nějak, to je jedno, omlouvám se. A on měl takovou velmi, takový rezervovaný přístup k církvi katolické zejména, chápu to celkem, vzhledem k jeho zkušenostem. A on tehdy říkal, pokud někdo takhle přihlouple jako tvrdí a staví svůj kreacionistický pohled na Biblii, tak on říká, v tom stejném textu stejně pitomým způsobem můžu najít důkazy evoluce. Protože přece tam Hospodin říká zemi, zazelenej se zelení. Jo. Rozumíte mi? Jo, jakoby dává tu akci té zemi, ale samozřejmě, prosím nás, aby bylo jasno, tím se nechci říct, že bychom takhle ten text měli brát jenom na jako blbý argument, jiný blbý argument. Jo. Tak to prostě není možné, ale to je na hrozně dlouhý téma. Ne vlastně, vždycky to jsou jenom slova a další slova a každý to vidí prostě jinak po svým. A každá ta pravda může být přínosná i pro tu pravdu toho daného jednotlivce, který má sice jinou, ale může to se na to dívat úplně z jiného úhlu. Tak to totálně relativizuješ, ale... Ano, ano, já totiž, mně se strašně líbí, já jsem tak trošku buddhista a tak vás tady u nás vítám a mě zaujala mě jedna myšlenka jednoho takového lámy, či nelámy a to byla ta, že když si personifikujeme jakékoliv náboženství do nějaké osoby, takže máme křesťana, máme žida, máme muslima, máme tam nějaký ještě další indiánský, černošský božstva a že každá tato persona toho náboženství drží určitou část slona. Jo? Všichni drží jednoho slona, ale každý drží jinou část. Jeden drží ocas, jeden drží ucho, jeden drží chobot, jeden drží nohu. Jo? A poté, a je to všechno ve tmě, vidí to ve tmě, jo? Teda nevidí to ve tmě, když je tma, tak nevidí, ale poté se hádají, jako kdo co držel vlastně, jo? Všichni drželi toho jednoho boha, ale ne, já jsem držel, tohle bylo tlustší takový, ne, to bylo takový pružný velice a pevný, jako. No a že jestli ono v těch náboženstvích, abych se dostal k tomu meritu, jestli v těch náboženstvích se nehádáme zbytečně mnohdy. Jo, jak se někteří hašteří mezi sebou jsou války, že jo? Kvůli náboženstvím byly války, teď už jsou kvůli ropě a tak, ale jestli všichni nedržíme stejného slona, se vás chci zeptat. Tak na to nejde odpovědět, protože jestli něco držím, tak držím jenom jeho kousek, že jo? A ještě je to ve tmě, takže vlastně nevím, jestli ten slon náhodou není úplně něco jiného. A mě by spíš zajímalo, co na to ten slon. Tomu je to příjemné, ale... Tak v tom případě má moje existence smysl, tak je to dobrý. Určitě, doteky jsou příjemné. A já si myslím, že bychom se měli jenom pozastavit nad tím, proč se právě, jak znám prostě některé lidi, kteří jsou katolíci, pak znám evangelíky, jo, a každý, když se s nima třeba o tomhle bavím, tak řekne, no jo, katolíci, to je verbež, a ten druhý, no evangelíci, jo, ti jsou strašně volní, to s nima se nedá o tomhle vůbec bavit, oni tomu nerozumějí, jo, a to jsou jako obyčejní lidi, je to všecko v lidech, na tom se shodneme, to byste mě určitě oba dva odpověděli, že to je prostě v každém člověku. Ten slon není v lidech. Ten slon není v lidech, ten slon je... možná v pojetí těch náboženství, že každé to náboženství hlásá, že je to jediné pravé, přitom, co když jsou všechny ty pravé a dohromady dávají jeden celek jednoho, jakože mluví o tom stejném přece. Bůh tam je u všech. Abychom pak nezjistili, že všichni si myslíme, že něco držíme a nedržíme nic.
No, to je taky možné. Myslím, že je čas na chvilku poezie. Já vám totiž přečtu úžasnou... úžasnou věc, ano. Já jsem dostal od babičky, ke mně se dostávají takové knížky zajímavé, jo. A tahle kniha se jmenuje Duchovní bratři s podtitulem Muži Bible mluví k mužům dneška. No a já jsem si tam vybral nějaké pasáže z konce, kde se mluví o Ježíši a napsal tu knihu františkánský kněz, je to kněz, že? Tak a já jsem si tady napsal takové stránečky, teďka chviličku mi dejte pauzičku, a mám to. Tak. Nejsme lidské bytosti usilující o to stát se duchovními. To už se pro nás stalo při našem stvoření k božímu obrazu. Již jsme duchovní bytosti, je to boží dar. Naším zoufale důležitým a potřebným úkolem je stát se lidskými. To je úkol, který se nám po celá staletí nedaří příliš dobře plnit. Ježíš staví náboženství doslova na hlavu. Stále jde směrem dolů, sestupuje do plně lidského a svobodně se ztotožňuje s naší tragickou a konečnou situací. Zcela se s ním míjíme, když se neustále snažíme běžet nahoru po schodech, které vedou dolů. Naším úkolem je následovat a napodobovat jeho, ne mu zapalovat svíčky a stavět svatyně, o které nás nikdy ani jednou jedinkrát nežádal. Znovu říkám, jediné, co máme udělat, je nechat se jim vést. Svět už je unavený všemi těmi duchovními lidmi. Rádi bychom potkali pár skutečných lidí. Ti, stejně jako to dělal Ježíš, dokážou rozbušit naše srdce. Tím bych vás poprosil o nějaký komentář. Děkuji. Jak se na to díváte vy tady, na tuto myšlenku tohoto kněze? Já bych jenom doplnil, že ten kněz se jmenuje Richard Rohr a je to poměrně známý duchovní autor a jeho tématem, je to Američan, a jeho tématem je hodně mužství, jo, což je obecně jakoby, nebo něco takového, takové velké téma v dnešní době obecně, řekl bych, jak uchopit mužství. Nevím, jak je to u vás, Petře, ale my říkáme, že naše církve jsou hodně takové feminní, takže to mužské, i ta liturgie a tak, jo. Ale já s tím naprosto souhlasím, samozřejmě. Jako, dokonce bych řekl, že v poslední době je to i moje velké téma, to uchopení Krista jako člověka. Jo. Že je takový docela elegantní způsob, jak někoho ctít a zároveň ho vykopnout ze svého života. Jo. A to ten, že mu postavím pomník. Piedestal a vykopnu ho nahoru. Jo. A to si myslím, že je hrozně špatně, protože tím ho ctím a vlastně zároveň nectím, protože není z mýho světa. Nemůžu se jim nechat nějak ovlivnit. Já, když jsem kdysi dávno byl v Dublinu, tak mě tam fascinovaly pomníky, protože ty právě ty sokly nemají. Jo, když jdete u hlavního kanálu v Dublinu, jdete lidma, najednou vyjdete mezi jiný lidi a zjistíte, že jsou bronzoví, a díváte se jim tváří v tvář do očí a on je to pomník obětem hladomoru. A fakt to funguje, nebudete v přítmí kolem jiného kanálu, sednete si na jednu z mnoha laviček, kde sedí nějaký pán, chcete ho pozdravit a zjistíte, že to je bronzový spisovatel. Jo. A přišlo mi to jakoby hrozně dobrý, protože přesně tohleto bychom měli, my to nemusíme z Krista dělat, že on takový je, on je prostě člověk se vším všudy. Jo. Tak stačí ho takhle jenom přijmout, jo. Nesnažit se z něho dělat někoho nadpozemského, to on je samozřejmě, je Bůh, že jo. Tak tomu pevně věříme, ale vstoupil do lidství se vším všudy. A to mně přijde dost důležitý, že nemáme problém až tak moc dělat z Krista, jaksi vnímat ho jako Boha, ale velký problém vnímat ho jako člověka. To si myslím, že jo. Takže souhlas. No, tahle ta tendence je vnímat... že vnímáme Krista spíš jako Boha a méně jako člověka, to je křesťanská. V nevěřícím prostředí je to opačně, že jo? Tam se vnímá Kristus hlavně jako člověk, jako sympatický, plný ideálu, pomoci, všeho možného. A zase je problém vnímat ho jako Boha. Já myslím, že úkolem nás křesťanů je tak trochu udržet oba ty póly dohromady. Ta myšlenka následování, která tam zazněla, jít po těch schodech s ním dolů k těm lidem, je strašně důležitá a bez ní by to nešlo, ale my už nemusíme skončit tak, jako skončil Kristus, který na to dojel.
na tohleto. A člověk stejně zjistí, že celý svět nezachrání a že jednou za čas je potřeba se jako zastavit, oddechnout a trošku jako vypadnout trošku do jiného prostoru, takže já myslím, že takový jako kostel jednou za čas, kde nějaká ta svíčka hoří, není k zahození. Tak než přistoupíme k další chvilce poezie, tak jsem se vás chtěl zeptat na takovou zásadní otázku. My u nás v divadle Radost hrajeme představení Stvoření světa. A já jsem tam totiž viděl Boha. Jiří tam viděl Boha. Hraje ho pan Čížek. A tak jsem se vás chtěl zeptat, jak vy si představujete Boha. Zdali je to člověk, jak u nás v představení, to s zapsacím strojem, píše si tam na obláčku, ano, pak další představy můžou být, že to je nějaký starý pán, jo? Když se zeptáte dětí, kdo je Bůh, tak vám řeknu takový fousatý pán na obláčku nahoře sedí, jo. Tak jak vy si to představujete? Každý. A jak by to člověk třeba měl vnímat podle vás? Tak jak by to měl vnímat člověk, to nechám na tom člověku, ale každá kvalitní duchovní cvičení, duchovní obnova obvykle začíná takzvanou opravou obrazu o Bohu. Kdo je vlastně Bůh? Samozřejmě těch karikatur Boha je celá řada. Jo, Bůh na obláčku, tak ten sentimentální blbeček trošku, že jo. Tak to není, nebo já to tak nevnímám. Křesťanství to tak nevnímá. Nebo vnímání Boha jako policajta, který jenom čeká, až mě klepne přes prsty, jo, když uděláme něco špatného. Bůh soudce, jenom soudce, nic jiného, který prostě váží ty dobré a špatné skutky a přesto nejede vlak. Jenom ta spravedlnost bez milosrdenství. Takový Bůh pro mě není. Nebo Bůh automat na přání. Jo, já něco potřebuju, chci něco, když přijdu k nějakému automatu, hodím do něho 15 korun, tak možná, že mi to kafe vypadne. Jo. Čekám, je to biznis. Já přijdu do obchodu a koupím si něco a dostanu za to něco. Ale přenáším to do vztahu k Bohu. Pane Bože, tak já ti tady něco, jako nějakou oběť dám, modlitbu, ale očekávám něco nazpátek. Ale žádný vztah, třeba přátel by takhle nemohl nikdy fungovat, manželů ani nemluvě. To není biznis, to je jinak. Takže samozřejmě, já myslím, že mnohem lépe dokážeme definovat, jaký Bůh není, než jaký je. Třeba mistr Eckhart, Johannes Eckhart, teolog 13. století, tak ten říká, že Bůh je nehmotné nic. Což jako naštvalo spoustu jeho současníků, chápu to. Prostě on říkal, že jakákoliv představa Boha už ho svazuje a zavádí nás někam jinam. Na druhé straně, jak říkal zase jeden můj učitel na teologické fakultě, říkal, ale my nejsme anděle, jsme lidi. My si potřebujeme představovat, potřebujeme hmatat. Jo? Proto třeba je pro mě třeba tak důležitá liturgie, protože hmatám svými smysly. Cítím kadidlo, vidím něco, slyším něco, rozumíte mi? Jako dotýkám se svými smysly, to nějakým způsobem potřebuju. Abych to dokončil, abych to tady mělo kázání. Jako podle mě nejlepší způsob, a v tom si myslím, že je to křesťanství přece jenom je něčím výjimečný. Jo. Nejlepší způsob, jak poznávat a představovat si Boha, je tak, jak je to aspoň u nás v každé modlitbě, tak končí skrze Krista, našeho Pána. Protože Ježíš Kristus je člověk, je Bůh a člověk. Konkrétní člověk, srozumitelný člověk. Já jsem schopen ho hmatat, vnímat, skrz tu tradici, skrz biblický text, jo, jsem schopen ho vnímat. A on mluví jazykem, který je velmi srozumitelný. A rozumíte? Jo. Tak pro mě takto. Kristus je, někdy se říká v teologii, svátostí Otce, svátostí Boha. On je ten, který ho tady zpřítomňuje a představuje. Já bych jenom dodal, že si myslím, že je důležitý si něco představovat, samozřejmě i pod pojmem Bůh. Naším úkolem je o Bohu mluvit nějak, prostě snažit se to vystihnout nějak slovy. A tak to klidně dělejme, ale on po určitý době stejně člověk dojde k tomu, že jako to nevede úplně hnedka teďka k definitivnímu cíli. A tak je lepší po určitý chvíli přestat hloubat a jít radši něco dělat. Protože to je prostor, kde člověk k tomu poznání Boha i k tomu, že si skoriguje vlastní představy o Bohu, dojde podstatně líp, než když jenom sedí a bloumá někde po výšinách spekulativních. Děkuji. A přesuneme se na další pasáž.
Jsem hluboce přesvědčen, že Ježíš vůbec nechtěl zakládat náboženství. Tím méně imperialistické náboženství, které si bude konkurovat s ostatními náboženstvími. Ježíš je univerzální poselství o zranitelnosti, které všechna náboženství potřebují k tomu, aby se autenticky setkala s Bohem, aby zachovala svou vlastní lidskost a aby se vzájemně neničila. Ježíš přišel proto, aby hlásal podstatné věci o nás a my jsme se vyhnuli jeho poselství tím, že se snažíme dělat hluboká prohlášení o něm. Prohlášení, na kterých se nikdy všichni neshodneme, o kterých se jenom přeme. Vrcholem všeho je pak to, že my křesťané nejsme schopni podílet se na společném stolu lásky, pokud se nedohodneme na určitých dogmatických formulacích. Je to něco jako bludný kruh. Lidstvo tím nikam nedovedeme a křesťanství se stalo vším jiným, jenom ne obdivuhodným společenským základem. Prvními plody ducha. Asi nejlépe to shrnula Simone Weil. Tragédie křesťanství spočívá v tom, že na sebe začalo pohlížet jako na náboženství, které ostatní náboženství nahrazuje, místo aby se snažilo náboženství nějak obohatit. Kostky jsou vrženy. Mně to přijde příliš krásný, na to by to byla pravda. Rozumím tomu, co ten autor chce říct a mám dojem, že to je zapsaný v hloubi nás všech, taková touha po tom, že odhodíme veškeré organizační struktury a všechno půjde nějak spontánně a všichni se všema dohodneme. To byla atmosféra, tak jak to Honza zmiňoval, ty první tři dny v době revoluce. Jo, tam panovalo takový a možná ještě chvilku díl, takový nějaký nadšení, že ten národ se konečně semkne a teď to všecko bude dobrý. A velice rychle z toho přišlo vystřízlivění, protože prostě bylo potřeba dělat zase politiku a nic jiného než politiku, jak jinak to dělat. A teď jsme tam, kde jsme. Jo, a začínají se ozývat stesky po starých zlatých časech a já nevím, co všechno. Je pravda, že Ježíš nezakládal náboženství, on nezakládal vůbec nic, ale myslím si, bez nějaký organizační struktury, bez toho, aniž by se nějak řeklo, co jak má být, protože je potřeba říct, co jak nemá být, že bez toho to nejde. No. Nemůžu odkyvat úplně všechno, s čím kdokoliv přijde. Tam jde možná o to, že ve spoustě náboženství se lidi na spoustě věcí shodnou, ale jsou tam pak takové spíš morální zásady, které jako my u nás třeba vůbec nepochopíme u těch muslimů třeba, dejme tomu, jo. A oni zase u nás jako nepochopí, jo. A tam by to chtělo možná si trošku, jakoby, aby každý z nich, každý z nás trošku se otevřel a snažil se pochopit je vlastně tím, čím oni prošli a vlastně proč došli k tomu, že to takhle mají a hnedka je neodsoudit. Jako nesoudit člověka jenom za to, že vyznává třeba jinou víru. Jako o to tady asi jde, že vlastně že to křesťanství se tam, nebo to tady píše pan autor, že vlastně se posunulo do popředí, že ono je to jako nejhlavnější, což vlastně na celém světě asi teďka tak nějak je, nevím, půl na půl. Jak to tak vidíte teďka? Jaký je skóre? Křesťani, muslimové, no na světě. To tady, já nevím teda, to nevím. To, já, nevím, jestli to je vůbec jako... Křesťanů je stále ještě o něco víc. Je? Ano. Ale mimochodem, jenom k tomu Richardu Rohrovi, ono by hodně záleželo na tom, jak on to slovo náboženství definuje, jo? Protože když to zase vnímáš v kontextu a vůbec je dobré věci vnímat v kontextu, tak to říká a píše člověk, který je katolík, františkán, tedy členem je velice starobylýho řádu a ještě ke všemu v poměrně konzervativních Spojených státech. To znamená, jako to tam taky patří a není tam zdonucení, jo? Že to je ten kontext toho. Jo, ale jako taky tam asi chápu ten akcent na to, že dělat ze sebe někoho víc mocensky. Zase to je ten problém té moci, jo, to je jasný. Moc má být služba, když to konec konců dělá Kristus sám v Evangeliu podle Jana, je to nádherně napsaný. Jo, když umýval nohy svým učedníkům, říká služte jedni druhým, je to být vůdcem znamená sloužit. Tu moc je strašně důležitý uchopit. Protože společnost musí být organizována, to je jasný. Jo. Ale ta moc musí být uchopena služebným způsobem.
Jo, to je důležitý. A v okamžiku, když si z moci uděláš biznis, když mocí sloužíš jenom sám sobě, tak to je jako tam je problém, ale to je konec konců ve všem. Jo, teď principem života je láska a principem smrti, ty duchovní smrti, je sebeláska. To jsou věci, které jsou vedle sebe. Jo, ale přitom jsou jako rozdílný jako nebe a peklo. To prochází celým jako celou existencí. Ty jsi říkal, že třeba v morální oblasti, já nevím, muslimové nebo někdo, s chorou okolností, teda, když se bavíme o muslimech, tak jako rozdíly mezi náma dvěma v tomto kontextu nejsou. Jsme křesťani. Rozdíly mezi námi a muslimy a židy v kontextu rozdílu třeba s buddhistou nejrůznějšího směru taky jsou minimální. Jo. Ale obecně prostě jakoby já si myslím, že v té základní rovině jako nemůže být rozdíly v morální oblasti. Je to jiná forma třeba toho života, jiný způsob pojmenovávání těch věcí, ale základní prostě morální principy, které vycházejí z nás, jsou stejný. Rozumíš, co chci říct? Já jenom jsem chtěl teďka ještě dodat k tomu, že možná naráží na to, jak bylo zacházeno s Indiány v době, kdy tam přišla církev, kdy tam přišlo jakoby to křesťanství. A to se děje i dneska v různých ještě odstrčených zemích, že tam prostě přijedou misionáři a snaží se jakoby celkem i násilím, viděl jsem nějaký dokument, že berou děti od těch domorodých rodin na převýchovu, aby vlastně je převychovali ke křesťanství. Berou je hnedka prostě kolem 6 let do té křesťanské školy a třeba to je jedna z věcí, co mě třeba vadí, že si myslím, že to není správné, že proč by jim měli brát ty děti a vlastně je to jasný, tu jejich víru. Jo? Mluvit, ale na druhé straně prostě máš řadu příkladů, kdy to není takhle jednodušené. Konec konců, jako i v misii třeba v Americe, nemůžeš takhle jako šmahem odsoudit. To určitě ne, to jo, určitě ne. Když někdo občas říká, že ta chudák říše Inků zanikla, ono to byla totalita, diktatura. Jo. Já nechci říct, že ty křesťanské misie byly jako to nejlepší, co se mohlo stát, ale jenom chci říct, že to má jako víc aspektů. Ale v této souvislosti, promiň, bych ti předložil příklad jednoho svědce, Františka Xaverského, který prostě v raném novověku jezuita, já mám jezuity moc rád, protože jsou vzdělaní a progresivní a to je dobrá kombinace, ale on vedl jednu misii do jihovýchodní Asie, do Japonska, nebo směřoval to k Japonsku a on tam v těch zemích pochopil, že nemůže přijít s tím, že my tady přinášíme nejenom jiné náboženství, ale vyšší kulturu, protože tak to nebylo. Přicházel do zemí, které měly velice prastarou kulturu a pochopil, že musí pochopit ten způsob uvažování těch lidí, musí vstoupit mezi ty lidi skrz jakoby jejich filozofii, jejich náboženství v podstatě, aby v rámci toho mohl ukázat, hele, já vám tady nabízím ještě něco dál, ne jinak, ale dál. Jo. A to, že později, prostě, když František Xaverský zemřel, tak tam byli posláni jiní misionáři a s jiným pohledem, který v podstatě měli představu, že nejprve třeba z Japonců potřebovat udělat nejprve Evropany a pak teprve křesťany a Japonsko se na 300 let zavřelo křesťanství a vůbec vlivům jiným, protože to byl velice blbej přístup. No. Tečka. Ne, v pohodě, chceš tomu dodat něco, Peťo? Chvilka poezie, třetí. Ježíšova duchovní genialita a odvaha spočívají v tom, že nachází Boha v těch úplně nejobvyklejších místech. Dokonale srovnává hřiště. Nachází Boha tam, kde je utrpení. A to je všude, na obou stranách každé války, uvnitř každé skupiny a každého náboženství. A Bůh není někým, koho by si nějaká skupina mohla přivlastnit jako majetek svého ega. I když je to Syrofeničanka, římský setník, malomocný samaritán, žena přistižená při cizoložství a opilci či celníci. V Ježíšově službě není žádný trest, chyba hlávky. V Ježíšově službě není žádný test duchovní loajality. Ani jediné z uzdravení nebo vyhnání zlého ducha, která udělal, nezáleží na zásluhách.
To jenom zcela obnažené lidství odpovídá zcela obnaženému lidství. To je náboženství, které může sjednotit svět a skutečně ho spasit. Ježíš koná tak prostým a zcela jasným způsobem a my jsme stále ještě šokováni absolutním zjednodušením a oproštěním od všeho zbytečného. Máme rádi systémy loajality a zásluh. Jak se zdá, přejeme si stále více náboženství, zatímco Ježíš si přeje skutečný život pro skutečné lidi a dobře ví, že všechen pravý život je jeden a ten týž, protože prošel stínem smrti. Tolik Richard Rohr. Já jsem se vždycky bránil té myšlence být úplně jako Ježíš, protože jsem si vždycky říkal, když jsem o tom někde měl mluvit, nebo když jsem o tom přemýšlel sám, že jsem rád, že nemusím být jako Ježíš. To by bylo dost děsný, teda, být jako on. Takže já bych tady spíš rozlišoval něco jako takového ježíšovského ducha nebo ježíšovský směřování, jaký ježíšovský impuls, který beru a o který se chci zasazovat nějak, ale teda s tou velkou úlevou, že nemusím být jako on. Já se vás teďka zeptám, jestli by měl někdo nějakou všetečnou otázku tady na naše hosty. Nemusíte se bát, klidně se přihlašte, nehlaste se zase všichni, ale hlásí se někdo, nebo to klidně vykřikněte na nás. Já se teda zeptám, než si to rozmyslíte, jak to vy vidíte v tom celibátu? Co je na tom dobrýho, co je na tom špatného? Jaký vy na to máte názor, oba dva? Každý vlastně zastává jiný názor. To nevíš. V tom případě Peťa je ženat, Honza drží celibát. Ano, Peťa je ženatý a já žiju v celibátu a to neznamená, že mám rozdílný názor na celibát. Tak nám ho řekněte. No, já mám celibát ve velké úctě a myslím si, že pokud je to věc dobrovolná a nikoli povinně vyžadovaná, že to má obrovský smysl. A to říkám se vší vážností jako ženatý evangelický farář. Nevím, jestli jste někdo neviděl film Kuličky od Olgy Dabrovské. Tam je nádherná scéna, kdy katolický kněz, který zhřeší, je v rámci své nápravy a v rámci svého pokání poslán na Vysočinu na evangelickou faru. A teď přijde do té typické kuchyně na evangelické faře, kde sedí ten farář, na stole má laptop, snaží se psát to kázání, okolo toho běhají tři děti, čtvrtý drží manželka na ruce, u toho druhou rukou míchá obrovskou vařečkou nějaký eintopf pro ty děti. Jo, samozřejmě je to maličko nadsázka, tak úplně to na těch evangelických farách nevypadá, ale bylo to tam výborně znázornění, zvlášť když toho faráře hrál Jan Burian a tu manželku Ester Kočičková, která mu naprosto rázně říká, ne, takhle to nemůžeš říkat, víš co, počkej, piš si. A začne mu diktovat to kázání. A na to konto, když to ten katolický kněz vidí, tak s velkým díkem dopije ten čaj a s velkou úlevou odejde z té evangelické naprosto necelibátní fary, protože zjistil, že to má obrovský smysl. Tak asi takhle. Mezi farářema katolickýma teda probíhá to, je takový, to už je otřepaný vtip, protože máme biblický text Hospodine, ty vládneš nade vším. Stačí tam drobná změna. Hospodině, ty vládneš nade vším. Proč je nesmírně úlevné nemít hospodině na faře? Je dost výjimečné, že se podaří, aby to tak nebylo. Samozřejmě to je jenom taková jako i vtípeček, ale já si nemůžu nic mít proti celibátu teď obecně už proto, že Kristus ho sám žil a nějak ho otevřel, to téma, a je to rozhodně minimálně jsem mi křesťan, tak z úcty ke Kristu musím a z poslušnosti ke Kristu musím chápat, že něco takového je dobrý. Jo. Druhá věc je to, co už Petr říkal, je to svazovat s něčím, jakože to je povinnost. Já v tomto jako tématu mám názor takový, že by to tak být nemělo.
víte, že se často, když se mluví o katolické církvi, o celibátu, tak se říká, mluví o zrušení, jo? Ale to je trošku jako na druhou stranu. To téma není zrušení celibátu, téma je zdobrovolnění celibátu u kněží a to je něco úplně jiného. A konec konců, ono to, katolická církev má různé niance, třeba i řeckou katolickou církev, kde kněží ženatí jsou, jo, mnozí. A funguje to, ale na druhé straně zase vidíte, já mám kamarády řecké katolíky, že velice často třeba v těch tradičních východních zemích, tak tam často ty manželky jsou z kněžských rodin. Oni moc dobře vědí na svém otci, co to znamená být manželkou faráře. Že to znamená, že to je první rodina ve farnosti, že je pod drobnohledem. Představte si to, že vy jste farář, a vaše, teď se to možná dokáže představit, a tvoje dítě zrovna udělá nějaký virvál ve škole, jo? Tak to je mnohem horší asi, ne? Ale na druhé straně si říkám, já bych byl hrozně rád, kdyby můj kolega vedle na faře byl ženatej, protože to je, jako ať ta barevnost existuje. To myslím, že jako je fajn. Je to podle mě téma, které je k diskuzi. Jo? Na mě to není, abych to rozhodl, já nejsem biskup, nejsem papež. V tomto smyslu, jako nejsem ten, který o tom to rozhoduje, ale to neznamená, že o tom nemůžu mluvit a nemůžu k tomu vyzývat, což dělám teďka. Jo. Pokud jde o mě, já jsem se pro celibát rozhodl naprosto svobodně a považuji za výborný. A baví mě. A mám hrozně rád samotu. Představte si tu úžasnost, jo, že přijdete domů, řeknete si, máte možnost se ráno vyspat, tak v noci si přečtete nějakou knížku a víte, že si ji přečtete. Že si to můžete naplánovat. Jo. To je super. Jo. Ale ještě k tomu bych řekl, že kdyby k tomuto zdobrovolnění celibátu došlo, přesto si myslím, že je hodně důležité, aby v každé farnosti nebo sboru někdo, kdo celibát žije, byl. Že by to bylo obrovský přínos. Nemusí to být kněz nebo farář. Může to být úplně kdokoliv, kdo se prostě rozhodne pro toto. Pro tento způsob, že je to možný, těch variant celibátního života je ohromná spousta. A to z toho důvodu, že totiž je možný, jakoby, my jestli já jsem v celibátu nebo jsem ženatej, já nežiju rozdílný jako témata životní. Já žiju možná v některých ohledech trochu jinak, ale ty témata jsou stejný. Ale když se potkáme, tak si můžeme každý ze své zkušenosti ty stejné věci pojmenovat jinak, protože máme různé zkušenosti. Já si myslím, že v tomto je třeba i velký význam divadla, jo? Že já nemám zájem jako na divadle vidět realistickou hádku, kterou jsem ráno zažil doma v kuchyni s někým, jo? Protože to znám. Já od toho divadla očekávám, že mi tu stejnou věc pojmenuje nějak jinak, stylizovaně třeba. Pojmenuje to jinak tak, abych já tu stejnou věc mohl uchopit ve svém životě, jinudy. Jo? A takhle to vnímám vlastně analogicky i v tomto. Jo, protože třeba to je, spousta lidí říká, jak vy faráři, jako celibátníci, můžete mluvit tady něco o manželství a tam lidem něco říkat a doprovázet a tak. Zase na blbou otázku blbá odpověď. Jeden můj známý kněz, staříčký farář, už říkal, víte, kolik těch žen znáte? Jo. Kolik těch manželství znáte? Jedno, to vaše. Já jich znám tisíc. Samozřejmě je to znalost a znalost, jo. Ale moje role není o tom, abych říkal své zkušenosti z manželského života, to já je nemám, ale můžu se snažit na ty věci dívat odjinud a mám zkušenosti s tím, že takovýhle vztahu, jako z této pozice znám obrovskou spoustu, jo. A to si myslím, že je dobrý, že by bylo škoda, aby to zaniklo, ať už to bude kdokoliv, ty obci. Já moc kecám. Jsme se bavili. Povídáš strašně, strašně příjemně, povídáš naopak. Jako, dobře se posloucháš. Můžu ještě? Určitě. Já jenom, abych nevzbudil nějaký falešný dojem. Já teď chci naprosto beze vší srandy říct, že jsem rád, že jsem se oženil a jak jsem se oženil a mám rád svoji ženu a mám rád svoje děti a můžu místo přísežně prohlásit, že mi kázání nepíše manželka. Děkuji. Tak jsem to nemyslel. Tak jedna z dalších naivních otázek. Dneska v divadle jsme tak se trošičku dostali k tomu, nevím, jak jsme na to přišli, protože jsme hráli limonádového Joha, ale přišlo na to jíst maso či nikoliv a na přikázání nezabiješ. Jo? Jak vy se na to díváte? Vlastně
na to, že my vlastně si zabijeme to prasátko, uděláme si ty trničky, ty tlačenky, ale tam to nezabiješ, křesťanské, a když se nad tím člověk zamyslí, jako trošičku to zahlodá v hlavě. Jako, jak vy se na to díváte? Mě to zahlodalo dost, takže jsem se stal vegetariánem, takže říkal jsem si, proč bych měl zabít někoho jenom kvůli tomu, že mám chuť si slupnout jeho nohu nebo křídílko. A ono biblicky je tam doslova nezavraždíš a vztahuje se to jenom na člověka. Na ty zvířata už to, škoda? To potom bylo přenesený užití a mě tohle to vůbec netrápí, já mám stejky rád. Já jenom k tomu, ano, já taky, ale vy barbaři. Před lety probíhala taková kampaň billboardová, nedělejte si ze svého žaludku hřbitov. A když jsem po té jedničce jel a viděl jsem to, tak jsem si říkal, to je otázka definice života, jo? Protože samozřejmě ty si ho ze svého žaludku děláš taky, protože šutry asi nejíš, předpokládám. Rostlina je živá, zvíře je živé, člověk je živý, je to život. Jo? Ale já myslím, že to téma je jako, samozřejmě souhlas nezavraždíš, to je jasný, o to tam jde, jo? Ale zároveň si myslím, že i u toho zabíjení, ať už je to zabíjení kopretiny hlávkového salátu nebo prasete, jo? Tak jde o to, jak. Jo? Já třeba do dneška nechápu myslivce, do dneška ne, chápu lovce staré, kteří lovili proto, že potřebovali se najíst, ale nechápu myslivce, protože si myslím, já nevím, nejsem myslivec, nechápu to, ale myslím si, že jejich hlavní motiv je radost z toho. A já si nejsem, no, tak úplně jistý, jestli to je to úplně správný. Jo? Že člověk by měl být správcem těch věcí a i toho života a měl by se z něho brát, co potřebuje, ale takovým jako mravným způsobem. Ono tady v té debatě s militantními vegetariány, když už na to přijde, ne, to nemyslím teďka tebe, jo, ale jsou takový. Hned řeknu příklad, se děje to, co ovládají velice mistrně naši politici, totiž, že se posouvají významy jednotlivých slov. Já jsem chodil dlouhý roky okolo krásný oprýskaný zdi tadyhle na Kraváku, kde bylo nastříkáno sprejem nápis Maso je vražda. To je blbost, jo? Nebo je to prostě posun toho slova vražda do kategorii, kde ho běžně neužíváme. Prostě o zvířatech neříkáme, že vraždíme. Zvířata se zabíjejí, případně utrácejí, nebo hynou. Jo? Ale když se to takhle pěkně přihne, jo, tak pak se dá udělat z čehokoliv cokoliv. A to je nebezpečné. No já jenom k tomu, tady to téma neopustíme hned tak rychle. Pokud vezmeme v potaz teda, že ty zvířata jsou bytosti, mají oči, mají duši zvířata? Jak si to myslíš? Já třeba cítím, že duši mají. Vidět, no. Že duši mají, já to tak beru, že duši, jo, mají, to, že i ty rostliny mají tu duši, že i ten šutr má tu duši. Když říká, že to cítíš, tak se nemůžeš ptát na otázku, co si myslíme, protože no mě to myslet zajímá, a cítit jako, že jsou dvě různé věci. Tak co cítíte vy? Vůni například. Je to se podívej se. Já se koukám. Mohli bychom se o tom bavit velmi hluboce teologicky, ale nemá to moc smysl. No pojďme lidský. Teologie mimo jiné říká, že všechno živé určitým způsobem oduševnělé je. Že to je princip života. Jo, ale protože když my pojmenováváme věci, i v teologii, když pojmenováváme věci, tak je to samozřejmě jako velmi omezený. Jo, my se snažíme jakoby nějak pochopit ten svět a mnohdy se stává, že se nesnažíme chápat, ale spíš ho vměstnáváme do svých definic. Jo. Takže mluví se o nějaké rostlinné, vegetativní duše, animální a tak dál, ale to je jedno. Důležitý je to, že ta duše, jak se o ní mluví u člověka, a mně se docela líbí, jak to definoval papež Pius XII, docela pěkně. On říkal, že lidská duše to je schopnost člověka Boha. Že člověk je schopný Boha. Jo, jakoby, že to je v tomto výjimečné, je to, že člověk je určitým způsobem podstaty božské. A v tom je ten velikánský rozdíl.
Jo, to není důvodem pro to si tady dělat z tohoto světa, jakoby dělat se s ním, co chci. To určitě ne, ale jakoby tu, když jsme se bavili o té moci, jo, to, že tu moc vládnout tomuto světu máme a užívat ho, to je fakt. Teď jde o to, jak to dělám. Mně se moc líbilo, co jednou taky říkal Orko, už již zmíněný, že můžeme dělat, máme svobodu jako schopnost, všem to je něco jiného než svoboda jako ctnost. A v této schopnosti svobody můžu dělat naprosto, co chci s tímto světem. Můžu to dělat. Ale jestli jsem rozumný, tak bych měl počítat s tím, že jednou z tohoto svého hospodaření budu skládat účty. Já nevím, jestli zvířata mají duši, to fakt nevím. Já vycházím z toho, že zvíře není člověk. Problém nastane v momentě, kdy se člověk chová jako zvíře. Tak a další naivní otázka, opustíme toto téma. Já myslím, že názor známe. A chtěl bych se zeptat, jak to vidíte s 21.12.2012. Jak to teda, kam jedem? Já si půjdu koupit další kalendář. Já bych pozval, já jsem nedávno měl hovor jeden takovej televizní s Honzou Budařem, a tak bych pozval na jeho koncert, který bude 20. prosince na Flédě, a bude to koncert, jako, který bude demonstrovat proti konci světa. A pak ve svém programu je napsáno, že 21. nastane konec světa a 22. začne svět nový. Já vám poděkuju za krásný rozhovor. Moc vám děkuju, že jste přišli. A ještě bych vás chtěl poprosit, jestli byste něco řekli, nějakou vaši myšlenku, která by měla znít lidem v uších, aby oni mohli přemýšlet. Nějaký vaše motto. Nějaký hluboký pocit, který byste chtěli předat dál. Asi mi rozumíte, že? Já tě rozumím, tak abychom nemlčeli, tak mě asi něco strašně hlubokomyslného nenapadne, ale když jsi řekl vaše moto, tak já řeknu svoje moto, který se mi líbí, a proto vám ho řeknu, protože se mi líbí. Je to nějaký starý čínský přísloví, jsem se dozvěděl a znám ho teprv pár let a strašně si vyčítám, že ho neznám minimálně od puberty, protože by mě bylo bývalo strašně moc pomohlo, což se v pubertě nestalo. Tomu to zní krásně. Když se zeptáš, budeš 5 minut za blbce. Když se nezeptáš, budeš blbcem celý život. Nemá cenu. To neplá. Tak já neřeknu moto, mě teďka fakt nic hlubokomyslného nenapadá, taky si vážím jednoho svého učitele na fakultě, který říkal, víte, Hospodin obdařil člověka rozumem. Bohužel ne každý pochopil, že je třeba ho rovněž používat. Tak já vám moc děkuju. Vám přeju krásnou přestávku, krásné odpočívání. Kupte si něco hezkého na pití. A v druhé, a chutného samozřejmě taky, a v druhé polovině uslyšíte Tomáše Kočka a orchestr a naši malou kapelu, takový monster koncert tady uděláme trošičku a těšíme se na vás. Vzadu za náma bude potom probíhat promítání jedné brněnské malířky, Lucie Kopecké, která maluje krásné mandaly. Tak příjemnou přestávku vám přeju. Přestávka bude 15, ale vy přijdete za 20, jak to známe. Jste všichni na místech? Má každý svého souseda? V tom případě bych rád pozval na jeviště Tomáše Kočka a orchestr.
někteří až z Černovic. A já teď Tomáše poprosím o první čtyři písničky. Za náma uvidíte ty mandaly Ludsky Kopecké. Pěkný večer vám přejeme. První písničkou navážeme na předešlou diskuzi. Písnička se jmenuje Severská a je to taková vzpomínková píseň na naše dávné předky, kteří i své náboženství pojímali trochu jinak než v intencích pouze institucí nebo institucionalizované církve nebo církví. Leží na zemi a zpívá, leží na zemi a přemítá, leží do nebe se dívá, je-li pravda stále ukrytá jen tam. Tělo do země mu vrůstá, stromy kořenů ho vítají, oči otevřou i ústa, pohledem se zeptají, jsi sám. Leží na zemi a zpívá, leží na zemi a přemítá, leží do nebe se dívá, je-li pravda stále ukrytá, jen tam. Tělo do země mu vrůstá, stromy kořenů ho vítají, oči otevřou i ústa, pohledem se zeptají, jsi sám. Tělo do země mu vrůstáš, dolů k pramenům, tiše říkají mu zůstaň, své žízně, zbav se a podívej vstřícti, jdou ruce kořenů, nech se obejmou ta smízou, stoupej výš a výš. Leží na zemi a zpívá, leží na zemi a přemítá, leží do nebe se dívá, je-li pravda stále ukrytá, jen tam. Tělo do země mu vrůstá, stromy kořenů ho vítají, oči otevřou i ústa, pohledem se zeptají, jsi sám. Staň se javorem a vnímej, jak šeptá listoví, na vrcholy hor se vznes na křídlech ptáků, jako batole se dívej. Vítr ti napoví, na své zavolej a úctu vzdej jim, jak víš sám. Stále ukrytá jen tam. Tělo do země mu vrůstá, stromy kořenů ho vítají,
otevřou i ústa, pohledem se zeptají, jsi sám. Tělo do země mu vrůstáš, dolů bramem, tiše říkají mu, zahrajeme písničku, která se váže k našim úplným začátkům, to proto je zahrajeme, protože letos by se dožil 90 let valašský básník Ladislav Nezdařil a jeho básně jsme zhudebnili na naší první desce, ta vyšla v roce 99, už je to hodně dávno a chtěli bychom tenhle ten večer, moc pěkný, protože ty debaty se mi moc líbily, vzpomenout na tohle toho básníka, moudrého pána, který napsal přepěknou básnickou sbírku Horní chlapci, ze které vám vlastně teď zahrajeme. Formáni, formáni, vás jsem měl vždycky rád. Pro Boha vás prosím.
jsem měl vždycky rád. Kroužnovští formani se vesteňa jedenkrát. Další písnička se jmenuje Svatojan, je to píseň z desky Hodovnice. Hodovnice je jiný název jedné hory u nás v Beskydech. Ta hora se dnes jmenuje Godula, ale kdysi dávno ji naši předkové nazvali Godovnicí, později Hodovnicí. A když přišli Valaši do Beskyd, tak si prostě ty kopce pojmenovali po svém. Ale zajímavé je, že to slovo God, tam zůstalo v tom novém názvu, pouze to Ula si už ti Valaši tak nějak jako přidělali. Ono nakonec po těch Beskydech je těch názvů končících na Ula poměrně hodně. A tak si říkám, kolik vlastně těch hor bylo kdysi dávno opravdu pojmenovaných, protože říká se, že Beskydy byly pusté hory, že tam nikdo nežil, ale zřejmě ne. Ty přední hory, ty naše, odkud jsem já, ty určitě pusté nebyly. Godula je toho důkazem. Písnička Svatojan. Už se vrací, poslední je dlouhý den. Bude zrno, bude práce, polít každý žírnou zem. Do hory, tam kde je lůka, jeden každý pospíchá. Nech je zrno, nech je můka, Svatojana přivítá. Ej, Jano, Jano, ej, haj, vítaj slunko. Ej, Jano, Jano, ej, haj, vítaj slunko. Ze země jsem na zem přišel, po ní chodím jako pán. Na zemi jsem rozum našel, do ní budu zakopán. Tak do prachu, co z prachu zešlo, zase zpátky obrátím. A tak píme, zatancujme, než se slunko navrátí. Ej, Jano, Jano, ej, haj, vítaj slunko.
jáno, jáno. Hej, haj, vítaj, slunko. Devět chlapů, devět stromů, devět ohňů vartuju, až sa setmí devět chlapů, devět ohňů zažehnu. Zasnějí sa hvězdy, zaligoce rosa, až vyšlahne plameň. Hej, si zatancuješ bosá. Zasnějí sa hvězdy, zaligoce rosa, až vyšlahne plameň. Hej, si zatancuješ bosá. Hej, si zatancuješ bosá. Jsem na zem přišel, po ní chodím jako pán. Na zemi jsem rozum našel, do ní budu zakopán. Tak do prachu, co z prachu vzešlo, zasa zpátky obrátí. A tak píme, zatancujme, než se slunko navrátí. Jano, jano, hej, haj, vítaj slunko. Hop, jano, jano, hej, haj, vítaj slunko. Skočí, ať sa s ním svět zatočí. Hej, jano, jano. Hej, haj, vítaj slunko. Hej, jano, jano. Hej, haj, vítaj slunko. Hej, jano, jano. Dáme slovo našim kolegům na jevišti, tak uvedu poslední písničku v tomto našem bloku. Tou poslední písničkou je píseň Máš, máš, lomeno, mamko, mamko, to protože je vlastně složena tahle písnička ze dvou lidových písní tady z hanáckého Slovácka. Máš, máš je z Uherčic a mamko, mamko je z Velkých Pavlovic. Mluvím o tom taky proto, že na téhle desce, respektive ta písnička z nové desky a na téhle desce Cestou na jih, tak se jmenuje ta deska, účinkuje právě i Peťa Šmiřák, tam hraje na tubu skvěle a já doufám, že dojde i k tomu, že dnes večer si spolu hrajeme a zaspíváme. Do té doby vám zahrajeme Máš, máš. Černé oči máš, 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 má panenko, černé oči máš. Černé oči jako trenka, z tebe bude hospodinka, země hospodář. Černé oči jako trenka, z tebe bude hospodinka, země hospodář. Nové šaty, já se budu vydávat ti, maměnko moja. Chceš
moja. Dcerko, dcerko, dceruško moja, nechajte ho vydávaňa, však si ještě hrubě mladá. Dceruško moja, nechajte ho vydávaňa, však si ještě hrubě mladá. Dceruško moja. Máš, máš, má panenko, černé oči máš. Máš, máš, má panenko, černé oči máš. Černé oči jako trnka, z tebe bude hospodinka, ze mě hospodář. Černé oči jako trnka, z tebe bude hospodinka, ze mě hospodář. Bude bývávat, budeš ke mně chodívávat, dceruško moja. Muž tvůj tě bude bývávat, budeš ke mně chodívávat, dceruško moja. Máš, máš, má panenko, černé oči máš. Máš, máš, má panenko, černé oči máš. Černé oči jako trnka, z tebe bude hospodinka, ze mě hospodář. Černé oči jako trnka, z tebe bude hospodinka, ze mě hospodář. Mamko, maminko moja, mamko, mamko, maminko moja, já napředu přádenečko, mužíčkovi na vínečko, maminko moja. Dcerko, dcerko, dceruško moja, dcerko, dcerko, dceruško moja, on to vínečko vypije, tobě do zádu vybije, dceruško moja. Nepošlukeju, máš, máš, má panenko, černé oči máš. Máš, máš, má panenko, černé oči máš. Černé oči jako trnka, z tebe bude hospodinka, ze mě hospodář. Černé oči jako trnka, z tebe bude hospodinka, ze mě hospodář. Děkuju Tomášovi a celému orchestru, oni jsou úžasní, obrovská energie. My to teďka na chvilku sklidníme, protože my máme takové melancholické věci a oni jsou právě tady na ten yang, my jsme ten ying a krásně se tak doplňujeme. A my vám zahrajeme píseň, kterou zhudebnil náš pianista Igor Rusinko na text brněnského básníka Martina Reinera, říkám to správně. Je to takový hodně minimalistický styl, meditativní. Poslechněte si sami. Na břehu rybníka přestavba mraků. Mě to však táhne spíš za rybou a taky kraků. Prostřed života výtah se zastaví. Nikdo se nestará, protože se laví. Až se to rozjede, kdo si mě přivolá.
andělé, Lucifer, všem budu zavolat uprostřed rybníka. Uprostřed rybníka loďka se vznesla. Píseň od stejných autorů s optimistickým názvem Hřbitov. Na hrobek bývává docela veselo. Štěbetají, plamínek tancuje, pozůstalí brečí, ale má růže, v ruce má růže. A v hrobech, v hrobech je nálada ponuře zamlklá. Ponuře zamlklá, ponuře zamlklá. Červy pracují a lidé se droží. Pohřbení komici, vypadlí z roli. Teď vám zahrajou Luciano Majaci a Janička Schejbalová a její krásné korálky. To si prosím, doufám, že jste si všichni všimli.
My jsme na ty korálky už napsali i píseň, nebo my, Igor, napsal píseň na ty korálky, ta bude snad příště. A co teď budeme hrát? Jampara. Kdybyste náhodou nevěděli, co to je, tak já to nevím. Takže Jampara. Píseň od Jirky Bulise, byl to Jirka, že jo? Jirka Bulis, Hosté na zemi. Zdá se mi, miláčku,
jsme si souzení. To změnit nestihneš, vždyť jsme jen hosté na zemi. Než předáme pomyslnou štafetu, tak vám zahrajeme ještě jednu píseň, kterou mám už od malička v srdci. Je to píseň od Progresu, píseň o jablku. Možná znáte někteří. Trošičku jsme si malilinko upravili a rádi bychom vám ji teďka zahráli. Jak málo víme,
jabluňko zelená, od dnech, co přijdou, vzít si náš čas, krájí plot, ruka matčina, vše znovu začíná, něco však pomine. Předávám štafetu a děkujeme. Další písnička, kterou vám zahrajeme, další písnička, která zazní, se jmenuje Wovienjok. A Wovienjok je tradiční tanec. Goralů. Tradiční tanec goralů. Goralé jsou vlastně sleští valaši, kteří žijí teda nejen na naší straně, ale i na Polsku. A shodou okolností tahle písnička pochází z desky Godula. Když už jsem mluvil o té hodovnici, tak tahle píseň je z desky Godula. A zpívají naše dvě děvčata. Písnička je o tom, jak těžké nebo nelehké je pro dámy a dívky sehnat takového fajného chlapa, jako je třeba náš basák Kamil. Nebo jejich basák, Víťa. Nebo jejich klavirista Igor například. Že Igore? No, to je těžké. Co je klavirista? Skladatel. A nebo třeba náš perkusista Pavel. To je chlap. Nebo náš kytarista já. To vůbec není lehké. Je to těžká robota, jak zpívá tedy Libuška s Helenkou. Wovienjok. Thank you.
hop, koma bazali, bo je od uhla, bo má nízký tlak, bo má akci smog, bo je ostravák. Šlíný, ten furt v zahradě, ten je nemluva a ten zas blekotá, no sehnat chlapa je těžká robota. A ten je vychrtlý, a ten zas při těle, ten se nevleze do menové postele. Ten je na chlapy, ten zas ženatý, ten je drž krešla, nosí staré galaty. A ten má šediny, ten mléko na bratě, ten jak vešlíný, ten furt v zahradě, ten je nemluva, a ten zas blekotá, sehnat chlapa je těžká robota. Důkazem toho, že to tak těžká robota není, že to chce, dámy a dívky, pouze vidět, respektive chtít vidět a chtít slyšet, že my vás chceme, že se nám líbíte a že chyba není vždy jen na naší straně. Jaká ručenka, jaká noženka, také pěkné líčko, jaká pusenka, jak sa usmívá, jak sa podívá, a ta její očka celá zářivá, jenem vyskočit tož, taká jablíčka, a ty její bočky, aj ta zadnička, bože, taká krása, také dívča mít, to bych sa před celým světem mohl pochlubit. Svoje srdéčko, spolu zatančíme jedno kolečko. Chceš-li do skoku, a nebo pomáli, já zaplatím muzikantům, aby zahráli. Já zaplatím muzikantkám, aby zahráli. A hrajte!
krása, už ta dívča mám, aj si s tebou skočím, aj si zaspívám, že si jak ta růža, že ťa můžu mít, a že sa před celým světem můžu pochlubit, a že sa před celým světem můžu pochlubit, a že sa před celým světem můžu pochlubit. Další písnička bude opět z desky Godula. Tam totiž na té desce je každá píseň takovým zpracováním místní pověsti nebo místního příběhu, místního od nás, protože Godula, jak už jsem řekl, je u nás na severu v těch předních horách beskydských, konkrétně ve Slezských Beskydech, protože znalci vědí, Beskydy jsou moravsko-slezské. A tenhle příběh vypráví o nešťastné, nenaplněné lásce dvou lidí z obce Řeka, pod horou Godulou, kde se v roce 1810 udál jeden z posledních, ne-li poslední čarodějnický proces, kdy opravdu byla upálena nevinná žena jen proto, že muž, který ji miloval, byl shodou okolností fojt, čili takový starosta, a mohl, no, měl tu moc ukázat na tu ženu a říct, to je čarodějka, zřejmě proto, že měl pocit, že ho svou krásou očarovala a ona opravdu vzplanula, ta nebohá žena. Ale píseň není tak pesimistická, je pěkná, zamilovaná. Zpívá Libuška. Pověz mi, můj milý, o čem že sníš, o tom, že životem sám protančíš, v útrobách hory, že křišťál je skryt, že mlhu prohřeje měsíční svit. Raději přidej hlas k hlasu těch duší, co věří v posvátných plamenů žár. Nevěř, že studna zmlh tvou žízeň stiší, z poháru lásky pij, láska je dar. Posvátnou vášeň pak proměníš znění, svědkem nám bude jen hvězdnatá noc. Utkáme z mlhy snů nádherné bdění, poznáš, že láska má kouzelnou moc. Noční chmel, měsíční světlo ke mně.
a čas už se nám chýlí ke konci. A my vám zahrajeme ještě poslední tři písničky a potom ještě takové malé překvapení, jak už jsme zmínili na začátku koncertu. A teď to bude skladba o zářivé dívce, meditační taková, kterou složil právě tady pan náš kytarista. Zaspíváme jednu francouzskou píseň. Já se přiznávám, že pro jistotu mám tady francouzský text pro jistotu před sebou. Neboť je strašně dlouhá a hořko těžko se učí. Teď bude takové zahraniční okénko. Dvoupísničkové. Jedna francouzská a druhá švédská. A teď ta francouzská. Car on nous fait de nouvelles temps flots.
Další píseň je z filmu Jako v nebi. Je to švédský film, moc krásný, doporučuji všem k zhlédnutí. Film Jako v nebi. Podívejte se na to, je to fakt úžasný film. A z toho je tato písnička, kterou jsme zase Igor tak nějak zaranžoval pro tady tuto sestavu. A švédština je velmi hezký jazyk. A přelouskat si to do nějaké mluvní podoby je opravdu oříšek, ale myslím, že se nám to povedlo. Som jag vill, jag vill.
Olšena, a ty jo líbe, vytáhat jo redil. Děkuju kapele, moc děkuju Tomášovi, moc děkuju pánům zvukařům, pánu kameramanovi, děkuju pěkně, vám děkuju. A na odchod bychom vám zahráli tu našu, která vlastně není naša. Ale je to moravská. Bude to nářez. Já, než ten nářez nastane, tak já budu mít takový kratičký úvod k tomu. Ta písnička je trošku jiná, než třeba naši posluchači jsou zvyklí na naši muziku, no já prostě naše muzika vypadá a tahle písnička je úplně jinak pojmutá. Já mám rád lidovou píseň, protože si myslím, já ji mám rád, protože mám prostě rád, ale myslím si, že v té lidovce je nějakým způsobem zakleta duše těch lidí, kteří na nějakém území žili, na některém z těch regionů folklorních, dneska jsme si je rozdělili na folklorní regiony, ale kolikrát šlo jenom čistě o vesnici, která přes kopec měla sousedku jinou a tam se mluvilo jinak, zpívalo jinak, tančilo jinak a možná trošku podobně, ale jinak. A já to trošku rozšířím. Já jsem teď jezdil s Českou televizí Ostrava po národních parcích kolem bývalého Československa. Bylo zajímavé, jak v jednotlivých těch parcích, které jsou právě v těch dálavách, jak fungovala lidová muzika. Já jsem potom úplně cíleně šel a stál jsem o to, aby v každém tom díle národního parku, nebo dokumentárního filmu o národním parku, zazněla právě píseň z toho regionu. Protože je zajímavé, že v těch písničkách opravdu po 200 let třeba je zakonzervována ta krajina, protože lidi v krajině žili, nějak se s tou krajinou koexistovali, nějak ji obhospodařovali a na opačnou stranu ta krajina ovlivňovala je a ovlivňovala i tu muziku, i tu jejich písničku, instrumentaci, co prostě bylo k mání, na to se hrálo. A tak třeba u nás v Beskydech neexistuje písnička, ve které by se zpívala o smrku. Byť Beskydy jsou jeden samý smrek, téměř, až na pár nějakých rezervací. No ale v našich písničkách beskydských je ta krajina zakonzervována, v našich písničkách se zpívá o jedli a
o bučku, o jedlici, o bučku, o javoře, o javoře. Některé nástroje jsou nebezpečné. A tak mě zajímalo, kam se ta naše písnička lidová hnula za tu dobu, za ta léta, za ty roky. A ona se hnula vlastně k Dechovce, kde známe pouze valčík a polku. A říkám si, kam se ztratily všechny ty rytmy, všechny ty nádherné melodie, durovo-molové, ve starých církevních stupnicích. Kam se to podělo? Prostě nějakým způsobem ta písnička reflektovala vývoj nás, lidí, a dnes muzika vypadá zase úplně jinak, zase reflektuje to, jací jsme. Tak mě napadlo, že by možná šlo vrátit ten vývoj trošku zpátky a vzít si jednu takovou moravskou písničku z Kopanic, krásnou, vlastně cymbálovou záležitost, nebo písničku pro hudeckou kapelu či cymbálku, a odjít ji do dechového hávu. Proto jsem si taky na tu desku pozval Petra s tubou, teď má něco jiného. Co to je, Petře? To je, prosím, pochodový trombón. Takže nyní s pochodovým trombónem. Já tomu říkám malá tuba. S malou tubou a zaspíváme vám a zahrajeme písničku, ve které hraje spousta žestů. Vy je neuvidíte, protože částečně budou hrát z playbacku. Nemáme to, je tady dnes. To všechno hraju já, to mě zase říct, že to hraju všechno já. Ano, tu spoustu žestů prostě hraje Petr a on dnes stačí zahrát všechny ty žestě, takže bude hrát jenom na jeden nástroj. Zbytek vám bude hrát Petr z playbacku. A my budeme zpívat. Částečně i hrát, že Petře, pre a Pavle. Takže navrch Lopeníka z Kopanic. Klášter stavějí, mramorové okna do něho dávají, do něho dávají, do něho dávají. Mramorové okna, dubové rámy. Povedalo dívča, že pojde s námi, že pojde s námi, že pojde s námi. Že je ještě mladá, aby robila. Na vrch Lopeníka veža vysoká. Přeletěla v březňu huska divoká. Pětakrát, tam na roce ljubit, vypívač. Tak chudí vyspěčej, kančil, jistrubej. Tak ho týkat nechat nádal, slyšení vína vyselíš. Vytlží na vodku, Pěťa zavědal. Chci týkat nechat, jak tak půjdu dál. Na vydavsko krásě, polu schovodá. Ty spasají dímu, dáže porodá. Hej! Byla to huska, bolí husata. Jsou pod Lopeníkem švarné děvčata.
Děkujeme, krásnou dobrou noc vám přejeme.